Letecké služby Hradec Králové provedly v roce 2019 fyzickou instalaci sestupových návěstidel pro dráhu 1,5 levá, to znamená pro betonovou dráhu, která je orientovaná od severu na jih. V únoru roku 2020 jsme získali provozní oprávnění od Úřadu pro civilní letectví k provozu tohoto zařízení. A účelem tohoto zařízení je umožnit posádce letadla bezpečný sestup v noci nebo za zhoršené viditelnosti na dráhu 1,5. Tímto krokem letecké služby rozšířily možnost přistání letadel za zhoršených povětrnostních podmínek nejenom z jihu na sever, ale samozřejmě i ze severu na jih. Součástí celého systému je i prosvětlený ukazatel směru větru, který je v noci osvětlený a poskytuje posádce informace o směru a síle přízemního větru.